Naše společnost patří k předním evropským internetovým obchodům s parfémy, kosmetikou a se zdravím. Mimo sezónu zabalíme 50 000 zakázek, ve vánoční sezóně zabalíme až 150 000 zakázek denně. Naše společnost působí v 28 zemích, v některých těchto zemích máme také vlastní obchody. Obrátkovost našeho zboží jsou 3 až 4 měsíce. Vychystávání z celých palet není pro drobné položky uložené v Notinu ideální. Proto jsme společně hledali co nejefektivnější řešení z pohledu výkonu i ekonomiky provozu. Navrhli jsme komplexní řešení s vysokými policovými regály a vertikálními vychystávacími vozíky typu EKS s navigací. Daná technologie umožňuje okamžitý přístup ke každé položce a tím se proces vychystávání výrazně zrychlí. Naším úkolem bylo na malé ploše uskladnit co nejvíce zboží. Zvolili jsme technologii policových regálů v kombinaci s manipulační technikou firmy Jungheinrich a toto plně pokrývá naše požadavky. Po roce musím říci, že se nám technologie osvědčila a určitě ji budeme instalovat v našich dalších distribučních centrech.